Takže zdravím všichni, já jsem Ogie, vítám vás u další vrýka a tentokrát tu máme druhý sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. Tak, sneak peek číslo 2. Dnešní sneak peek, nebo tenhle sneak peek, bude zaměřený spíše na trupy. Tak, asi to nebudeme jakkoliv prodlužovat, protože to stejně vidíte. A budou tady teda tři nový levely u třech různých troupů. E, trupů. První trupa je teda Valkyrie level 5, u který se to opravdu hodně hodilo, ten nový level, protože e, Valkyrie jsou podle mě nejméně používaná trupa v klešku. Opravdu, já si to myslím. Schválně mi napište váš názor do komentáře. Jak jste mohli vidět, tak, nebo jak ještě vidíte, tak uh, jsou úplně, úplně hustě obrněný, mají takový, něco jako mají gianti vlastně šest, možná už teda spíš takový ty sedmičkovi, tam mají možná menší rozdíl. A Valkyrie budou mít teďka menší život, ale budou uh, samozřejmě trošku silnější na té pětce a budou, budou s mnohem rychleji mlátit, takže ty, co teďka do teďka jezdili Valkyrie, tak budou úplně mega nadšený. Potom teda přibyli goblini level 7, kteří mají, nevím, řekl bych možná trošku větší pytle, potom ten pankáč tam víc vyniká. No a potom je tu Hog Rider level 6, který má nakladivu, má takový různý, já nevím co všechno, nějaký ostny řekněme. A vypadá to úplně peckovně, je to úplně, úplně super. Uh, teďka vlastně můžete vidět uh, útok těch Valkyrie, jak vidíte, tak sotva se k té budově přibliží, ani se skoro nezastaví a okamžitě mlátí, což je úplně peckovní, je to strašně rychlý a možná, že bych ty Valkyrie mohl taky někdy zkusit. No a tak samozřejmě zatím to vypadalo na semi pozitiva a teď je tu hodně, opravdu hodně velký negativum. Protože nyní, když hodíte Poison Spell, tak trupy, z něho utíkají. Trůpy z něho utíkají, takže pokud si budete chtít vylákat Clan Castle, tak ho musíte vylákat a ještě mít nějaký trůpy, že když vlastně tam dáte ten poison spell, tak že je musíte nějak donutit, aby tím proběhly, protože jinak není možný ten poison spell, aby učinkoval. A nebo si jich vzít 20 a prostě tam naťukat všude kolem nich, aby nestihli vyběhnout. Takže podle mě Poison Spelly teďka skoro ztratili význam. Tohle je opravdu hodně velký negativ, což se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. No a potom to nevím teďka, jestli to patří do prvního nebo do druhého snípíku. to teďka mi úplně uniklo. Ale pak tady mají RDF nový vzhled, což je taky úplně odporný. Vy tady teďka vidíte teda uh, trošku, uh, vy tady vidíte teďka RDF na maxu, ale já vám sem ještě přiložím obrázek, jak vypadají RDF na menším levelu a podle mě je to úplný humus. To je jako zase, než si, ten člo než si člověk zvykne, uh, určitě si zvyknu časem, prostě pak se na to budeme koukat, ježiš, ty RDFka byly tak divný. Určitě si na to zvykneme všichni, pokud to teda bude, pokud nebudou nějaký hejty, ale tak zatím, co jsem četl i v komentářích pod prvním snípíkem, tak jste na to celkem narážili, že to je fakt humus a musím souhlasit, mě, se to, mně osobně se to teda vůbec nelíbí. No a tohle by bylo teda z tohohle kratoučkého snípíku všechno. Pokud se vám tenhle snípík líbil, tak mi můžete zanechat like. Do komentáře mi napište uh, váš názor na tenhle snípík a pokud chcete další snípíky a pokud nechcete, aby vám, pokud nechcete, aby vám unikly, tak nezapomeňte dát odběr. Já se na vás teda těším zase u dalšího videjka. Mějte se krásně a čus!